Velmi akční policejní zásah dnes odpoledne zažili obyvatelé jednoho bytového domu v pražských Kobylisích. Jeden z nájemníků se totiž zabarikádoval ve svém bytě a hrozil, že začne střílet. Kromě policistů byli na místě i naše kolegové z Krimispráv, kteří pro vás chystají další informace. Krimisprávy tady u nás na Primě začínají už za malou chvíli, tak se dívejte s námi. Dobrý večer. Velmi akční policejní zásah zažili dnes odpoledne obyvatelé jednoho z bytových domů v pražských Kobylisích. Jeden z nájemníků se totiž ve svém bytě zabarikádoval a hrozil, že bude střílet. Na místě natáčel reportér Václav Janata, takže Vašku, co muže k takovému jednání vyprovokovalo? Starší muž se zabarikádoval v tomto domě tady za mnou krátce před 11. hodinou dopoledne. Vše začalo tím, že zavolal na linku 158 a policistům tvrdil, že se do jeho bytu snaží někdo vloupat. Policejní hlídky ihned vyrazili na místo a před domem zjistili, že se rozhodně nejedná o zloděje, ale o exekutory, kteří na muži vymáhají dluhy. Na to se starší muž zavřel u sebe v bytě a přes dveře vyhrožoval, že má nabitou střelnou zbraň a že ublíží buď sobě, nebo komukoliv jinému, kdo se bude chtít přiblížit k jeho bytu. Jak to celé dopadlo, se podívejte v následující reportáži. Po zuby ozbrojení členové zásahové jednotky, policejní hlídky i záchranáři. Takhle to vypadalo ve Vršní ulici v Praze. Krátce po tom, co začal zabarikádovaný muž vyhrožovat střelbou, museli být připraveni právě i speciálně vycvičení policisté. Celou událost jsme se snažili vyřešit pomocí policejního vyjednavače. Nicméně komunikace s mužem nevedla k nějakému zdárnému konci. Muž se už několik let soudil s bytovým družstvem o vlastnictví bytu, ve kterém žil. Postupně se zadlužil a dnes mu na dveře zazvonili exekutoři s firmou, která měla jeho byt vyklidit. Nikdo v tu chvíli netušil, jestli je skutečně odhodlán střílet. Ten člověk úplně upadl na dno a prostě to prožívá několik let, takže to je ten největší problém. Po třech hodinách marného vyjednávání tak přišel rozkaz pro zásahovou jednotku, která provedla násilný vstup do bytu a muže zadržela. Na těchto záběrech policisté zadrženého muže právě vyvádí z domu. Žádnou zbraň prý u sebe neměl. Muž nakonec skončil v sanice, která ho odvezla do Bohnické psychiatrické nemocnice. Tam teď lékaři určí, jestli je duševně zdravý. Podle toho se bude odvíjet další policejní vyšetřování. Jaroslav Kastner a Václav Janata, Prima TV. Do jaké míry byl podle televize Prima zásah velmi akční? Skutečně se ve svém bytě zabarikádoval jeden z nájemníků, přičemž vyhrožoval, že začne střílet? Hovoří televize Prima v této věci pravdu? Nebo si, jak to bývá v mainstreamových médiích, zvykem příběh přibarvuje, aby to vypadalo dramaticky a bylo se nač dívat? Na otázku, zda vám vyhovuje takové zpravodajství a především zda je vůbec správné se uvedeným způsobem k občanům chovat, si odpovězte sami po shlednutí rozhovoru přímo s podle naší verze poškozeným panem Jaroslavem Novákem a jeho právním zástupcem doktorem Norbertem Naxerou na novém druhém kanále České nezávislé televize. Vážení přátelé, jmenuji se Norbert Naxera a jsem právní zástupce pana Jaroslava Nováka, zde přítomného. Pan Novák se stal obětí mafie a policie i soudy mu odmítly jakkoliv pomoci. Jedná se o exemplární případ nespravedlnosti a porušování zákonů, které bohužel u policie a soudů v České republice nejsou nijak ojedinělé. Jeho případ byl ještě zajímavý tím, že do toho byl zapleten příbuzný jednoho tehdy známého politika a tím je vysvětleno, proč mu policie a soudy odmítly jakkoliv pomoci. Výsledkem je, že kdysi poměrně úspěšný podnikatel se ocitl úplně na mizině v exekucích a hrozí mu, že se stane bezdomovcem. Nyní bych tedy dal slovo panu Novákovi, aby popsal od začátku, jak k těmto událostem došlo. Jmenuji se Novák Jaroslav a provozoval jsem od roku 92 do roku 97 úspěšně obchod s nápoji na dobrém frekventovaném místě. Obchod, vzhledem k tomu právě, že byl na dobrém místě, vzbudil zájem tedy některých dalších podnikatelů, kteří o obchod měli zájem. Tak se stalo, že jistý pan Beneš, který provozoval chlebíčkárnu na Praze 7 v ulici dnes Milady Horákové, měl eminentní zájem a měl dobré styky s vlastníkem domu Lidové bytové družstvo Praha 7.
a začal se na mě vyvíjet nátlak. Nejdřív na mě posílali kontroly hygieny a snažili se mě vypudit. I tím způsobem, že přestože podnik jsem řádně privatizoval a odmítali se mnou uzavřít nájemní smlouvu. Přes mé naléhání nechtěli uzavřít nájemní smlouvu a už předem spekulovali s tím, že se mě zbaví. Nakonec to došlo takovým způsobem, že začali vystěhovávat moje věci ze skladu, násilně tam proniknul pan Beneš a pan Beneš zkrátka si najal Ukrajince a začali odvážet mé zboží. Měl jsem tam zboží v té době, jednalo se o konec roku 1997, takže naštěstí proběhla inventarizace zboží, a kterou se zúčastnili dva svědci, kteří i inventurní zápis mi podepsali, takže byl zde dokument s dvoumi svědky. Přesto tedy mi zboží neustále i po mém dalším zabezpečení obchodu, kdy byla porušena zámky a vylomena roleta a dveře vysazeny, tak neustále mi zboží vykrádali. Obrátil jsem se logicky na místní policii Přístavní ulici a zde jsem ke zděšení zjistil, že vůbec nemají zájem věc vyřešit a jsou evidentně tedy na straně pana Beneše a LBD. Proto, když pokračovalo neustále tedy vykrádání mého obchodu, který mimochodem jeho hodnota podle inventurního zápisu, hodnota zboží, protože jsem zde měl uskladněn převážně lihoviny a alkohol, protože v roce 1998 mělo zase dojít k nárůstu cen alkoholu, takže jsem logicky jako obchodník dobrý uložil prakticky veškerý svůj kapitál do tohoto druhu zboží. Inventurním zápise je něco přes 1 milion, hodnota 1 milion 700 tisíc korun. Plus ještě v obchodě byl inventář a měl jsem zde poměrně drahé náhradní díly k vozu Avia 30, kterým jsem vozil zboží. Takže celková suma s inventářem je někde okolo 2 milionů korun. Obrátil jsem se tedy na policii, Přístavní ulici, kde jsem neuspěl a během toho vykrádání teda dokonce tam došlo tak ad absurdum situaci, kdy jsem svůj osobní vůz postavil na chodník, abych zablokoval vypáčené a otevřené dveře do svého skladu. A přišel policista z místního oddělení tedy a dokonce mi hrozil pokutou, že stojím tedy na chodníku neoprávněně, když jsem mu argumentoval tím, že tím chráním tedy přístup do skladu svého zboží. Vzhledem k tomu, že jsem měl dobré vztahy se zákazníky v ulici, volal mi jednoho dne můj dobrý zákazník, že opět vylomili tedy dveře v obchodě a vynášejí věci ven. Vzhledem k tomu, že jsem měl špatné zkušenosti s policií z Přístavní ulici, napadlo mě zavolat motorizovaný pohotovostní oddíl. A snažil jsem se dojet i hned na místo. Když jsem došel ke svému vozi před bydlištěm, měl jsem propíchnuté obě pneumatiky. Takže jsem se domluvil rychle, operativně, telefonicky s pohotovostní motorizovanou jednotkou, že mě při cestě, neboť oni cílí v Ďáblicích, že mě při cestě naloží. Přijeli pro mě tedy vozidlem BMW a byli jsme za chvíli na Praze 7 na ulici Komunardů. Zde tedy provedli příslušníci zásah a zjistili, že zboží mi vynášejí ze skladu ukrajinští občané, přičemž nikdo z těchto ukrajinských občanů neměl u sebe vůbec žádný průkaz totožnosti. To znamená, že pohotovostní jednotka jim nasadila pouta a předala je na místní stanici, tedy opět na Komunardů. A tam se stala zajímavá věc, že
přestože neměli žádné platné doklady, byli za nějakou dobu propuštěni. Což je úplně fatální. A jinak ještě mohli jste divákům říct, kolikrát byl ten váš obchod vykraden? Oni to vykrádali opakovaně, po částech to odvážili, že jo? A když jsem se pak policie dotazoval, teda kam to zboží převezli, jo? Nebo tak oni mi řekli, že to mi říct nemohou. Jo? A že zkrátka nikdy jsem se to nedozvěděl. Že jo. Takže jsem se pochopitelně obrátil, jsem se pak na právního zástupce, že jo, doktora Stomeho, a ten zjistil tedy, že s policií také vůbec nebyla žádná rozumná řeč a komunikace. Jo. A dospělo to tedy k tomu, že mi bylo nejenom mě, ale mé sestře vyhrožováno tedy zabitím. A sestra v té době měla malé děti a dodnes jsou z toho narušené vztahy, protože měla pochopitelně obavu o zdraví svých dětí a sebe. Jo. Podal jsem v té věci trestní oznámení, že jo, na policii, a jako obvykle, že jo, nebylo nic vyšetřeno a byla věc odložena. Jo, protože policisté, kriminalisté, kteří sídlili tenkrát v ulici, po straně ulici Milady Horákové, mi sami řekli, že tady chodí pan Benešovi do chlebíčkárny pro chlebíčky. Takže takhle v podstatě začala tato věc. Pane Novák, ještě jsem bych jistě zajímala diváky, jestli to, proč policie opakovaně tolerovala porušení zákona, ať už krádeže, nebo porušování domovní svobody a další trestní činy, to jistě nebylo jenom proto, že chodili k panu Benešovi pro chlebíčky. Myslíte, že to bylo nějakýma známostma nebo dokonce příbuzností pana Beneše? Takhle obávám se, že ano. A hlavně bylo to také tím, že sama policie v přístavní ulici sídlila v domě daného bytového družstva LBD7. Takže byly v podstatě u nich v nájmu. No. Takže ty vztahy tam určitě byly nadstandardní. No a nebyl tam Beneš příbuzný jednoho? Ano, byl to příbuzný pana politika tehdejšího ODS. Takže v té době pochopitelně měla ODS velký vliv. Vzhledem k tomu, že bylo vyhrožováno, že smrtí sestře a jejím dětem, tak jsem nebyl vlastně, nemohl jsem i přes její nářky, že jo, se účinně právně bránit. Jo? Protože by hrozilo, že by mohlo dojít k nějaké katastrofě. Protože jsem ožel radši tyto peníze a říkám hlavně, že jsme všichni zdraví. Ale na to konto za nějaký čas na mě podalo LBD Praha 7 žalobu a že chce, já nevím, částku 300 tisíc za nájem, jo? Což neodpovídalo skutečnosti, byla to dubiozní v podstatě pohledávka, protože já jsem celou dobu řádně žádal, aby uzavřeli nájemní smlouvu s částkou, která byla v privatizaci určena předem. A oni odmítali mi dát číslo konta, jo? Kam bych mohl tuto částku posílat. Jo? A tím vzniknul tento problém. To znamená, že i přes dubiozní částku 300 tisíc, vzhledem k maximální mojí ztrátě skoro okolo 2 milionů korun, tak nakonec po nějakém čase, tedy když uplynulo nějaké období, teda, kdy se dalo předpokládat, že nehrozí už přímé nebezpečí teda mojí sestře, tak doktor Stome podal k soudu teda návrh na vzájemný zápočet pohledávky. Jo?
a ten vzájemný zápočet pohledávky není dodnes vypořádán. A přesto, že tedy nebyl vypořádán a oni mi neustále dluží částku okolo cca 2 milion korun, tak na mě podali exekuci. To bytové družstvo podalo exekuci. Znamená, to už moc předbíháte, co jsem se díval do těch vašich papírů, tak tam byl hlavně ty pohledávky, údajní pohledávky bytového družstva, tam byl rozsudek pro zmeškání. A že předpokládám, že kdybyste byl u soudu, že byste se dokázal obhájit, jak k tomu došlo, že se nedal rozsudek? Takhle došlo k tomu tak, že v té době jsme měli všichni strach o život a já jsem se přesunul na chalupu mimo Prahu z bezpečnostních hledisek, protože ve městě nikdy nevíte, koho máte v zádech nebo před sebou. Je zde mnoho lidí a já jsem se z bezpečnostních důvodů přesunul na tu chalupu protože tam je minimum lidí, které dobře znám a v případě, že by se tam objevil někdo neznámý, tak bych mohl být i ve střehu. Kromě toho v té době nebyla ještě chodu, v podstatě nebylo doručování dopisů, je dneska formou. No, v dnešní době platí, já nevím přesně už právní pravou v té době, že pokud si adresát nevyzvedne zásilku od soudu, tak ji vhodí do schránky a zároveň to vyvěsí na úřední desce soudu a na internetových stránkách soudu a tím je to považovaný za doručení. Toto vymyslel bývalý ministr spravedlnosti pan Jiří Pospíšil, a čímž znemožnil statisícům lidí se účinně bránit u soudu. Mám za to, že je to protiústavní, protože podle ústavy má každý právo, aby jeho věc byla řešena nestranným a nezávislým soudem, což díky fixi doručení v mnoha případech neplatí. A druhá věc je ještě to, že kromě toho, že je to samotný protiústavní, tak soudy často ještě porušují i ten občanský soudní řád a nevyvěšují to na těch úředních deskách soudu. To například prezidentský kandidát pan Josef Toman se to tím už několik let zabývá, že na řadě soudů po celé republice, ať už je to v Plzni, v Praze, v Brně i leckde jinde, že prostě vůbec ty úřední desky nejsou řádně vyvěšovaný, tím pádem je ten paragraf příslušný občanského soudního řádu porušovaný a prostě ty rozsudky jsou pak vlastně nelegitimní, no ale přesto prostě na základě takovýchto nelegálně vydaných rozsudků pak lidi se dostávají do exekucí a přichází do majetek, no a takže váš příklad předpokládám, že bylo něco podobného. No, děkuji, pane doktore, ale správně se to vysvětlil, ale v té době fikce doručení ještě neexistovala vůbec. O to je to závažnější. Jo? V té době fikce nebyla v chodu, to znamená, obrátil se doktor Stomen tedy na soud, že jo, na odvolací soud, protože jsem obeslán nebyl, ani jsem ve své schránce poté, co jsem se vrátil v chalupě, žádné písemnosti tohoto typu u soudu nenašel, že jo, až posléze tedy, když byl doručen rozsudek. A my jsme se pochopitelně, doktor Stomen se tedy obrátil na odvolací soudy. Byli jsme tedy u soudu na náměstí Kinských, že jo? To je tuším ten městský soud, jestli se nemýlím, pane doktore, je to tak na náměstí Kinských? To je krajský soud, to už je prostřední Čechy. Ano, to už je krajský, ano, ano správně, protože oni dali exekuci teda jednak na můj rodinný domek v Líbeznici a jednak dali exekuci na byt na Praze 8. A my jsme namítali tedy, že exekuce jsou nadbytečné, neboť té částce, i kterou my považovali za dubiozní, těch 300 tisíc, že jo, stačilo na umoření, by stačilo bohatě dům, co jsem měl v Líbeznici. Jo? A oni přesto dali teda návrh i na cíleně, i na ten byt, což bylo naprosto nepoměrů.
Ale abych se vrátil ještě, jak s námi zatočil. A druhá věc, že oni nám způsobili škodu ještě větší, než tento uraný dluh, takže by se to mělo započíst. Ano. To bohužel k tomu nedošlo, přestože, jak říkám, ke konci roku jsem měl řádně zdokumentovaný inventární zápis a inventarizace se zúčastnily dvě osoby, které jsou na inventarizaci podepsány. A takže neuspěli jsme bohužel u krajského soudu, protože krajský soud neuvěřil, že jsem byl v té době na chalupě. Přestože tam svědčila teda přítelkyně, která tam za mnou jezdila z Prahy, že jo, ale soud jí neuvěřil. Takže jsme pochopitelně dopadli špatně a ještě navíc tedy byl můj domek, byl ohodnocen znalcem, že má cenu nula. Co vy na to, pane doktore? No, to jako možný není legálně. Já samozřejmě jsem on teda neviděl, takže nemůžu to posoudit, ale zcela určitě nějakou hodnotu měl. I kdyby byl na zbourání, tak měl hodnotu aspoň pozemek. Tak úplně na zbourání nebyl, pochopitelně. A bylo to znalcem vyjádřeno v té době z toho titulu, že je tam přístup, že tam byl přístup přes cizí pozemek. No tak to určitě neznamená, že by to nemělo žádnou hodnotu, protože je možný, i kdyby vám ten soused odmítal tam umožnit přístup, tak je možný se u soudu domáhat zřízení věcného břemene cesty, který je za náhradu, ale určitě to neznamená, že prostě by ta nemovitost žádnou cenu neměla. Takže to bylo další cílený manipulování k mému okradení. Jo, protože já jsem byl i třeba smířen s tím, že klidně obětuji proklid a zdraví nás všech, obětuji ten dům a věc bude vyřešena. Jo. Ale přidali k tomu, ještě měli zálus, teda, takže přidali na exekuční titul teda i na můj byt. Takže krajský soud neuvěřil svědkům, že jsem v té době byl, že jsem nemohl převzít písemnost, jo, a rozhodl tedy v náš neprospěch. Další katastrofa byla, že kromě tedy, že mi byl odcizen mi lihoviny, že jo, a veškeré zboží, plus teda inventář, náhradní díly k automobilu a podobně, tak ještě mi byla odcizena veškerá dokumentace. To znamená faktury, dodací listy a všechno mi nebylo vráceno. Přestože jsem na policii žádal aspoň o vrácení, na což je dokumentace, žádal o vrácení těchto dokumentů, což je naprosto fatální přijít o to, protože v zápětí pochopitelně jsem se nemohl bránit, nastal dominový efekt, následným sporům soudním s tím, kdy po mně požadoval někdo zaplacení faktury, kterou já jsem zcela evidentně zaplatil. Jo? Uvedu třeba příklad plzeňských pivovarů, kdy se některé věci brali na fakturu a některé věci se platily cash, jo, protože tam byla sleva logicky nějaká. No, takže logicky já jsem střídal podle momentální situace a nabídky, že jsem střídal jak platbu fakturou, tak platbu cash. A po letech tedy mi přišlo, že dlužním exekutor mi napsal nějak, jestli minulý rok nebo tak, že dlužím plzeňskému pivovaru za nějakou fakturu, která byla já nevím, v řádu desítek, já nevím, myslím, třeba do 50 tisíc, tak mi z toho vyhotovil exekuci na 500 tisíc. Jo, takže... Já bych chtěl zeptat, vy jste, kdyby jste neměl tu fakturu, tak jste mohl podívat jak namítnout promlčení. A ono i tady v tom případě došlo k soudu bez vaší účasti? Ano, pochopitelně. Protože já už jsem byl z té prodejny vystěhován a oni tak cílili možná některé dopisy a písemnosti cílili na tu provozovnu. Jo, tak a k tomu já už jsem se nedostal. A který pivovar vám to tam udělal? Tohle to byl třeba plzeňský pivovar a pak tam byly třeba případy, protože jako řekněme si to otevřeně, ty závozníci si rádi přivydělali a pokud člověk nebyl ostražitý, že jo, takže já jsem
kontroloval bedlivě každý dodací list nebo podobně. Jo. A z pivovaru Nymburk tam jezdil takový dlouhovlasý, říkali jsme mu mušketýr. Že jo. A ten měl v oblibě, že vám podstrčil dodák, kde bylo uvedené něco jiného, než vám dodal. Jo, a já už jsem na to byl opatrný, takže jeho speciálně jsem vždycky kontroloval. No a on zkrátka udělal to, že když já už jsem pak byl pryč z té prodejny, že jo, no tak on předložil nějakou sfalšovaný dodací list na tu svoji provozovnu, protože on o něm bylo obecně známo, že zkrátka co takhle vyšachroval, co mu zbylo, co kde napsal víc, že jo, no tak si pak prodával ve vlastní režii. Jo? No a takhle jsem se dostal k dalšímu problému, že mi po letech přišlo zase, že dlužím něco pivovaru v Nymburku. Jo? No, pak jezdil ještě od pramene, od původního podniku, ještě co byl bolševický převzatý, no tak tam zase machroval s přepravkama, s bedínkama, že jo? Takže tam byl nějaký rozpor s dodanýma a zvrácenýma bedínkama. No ale já jsem neměl jsem přístup k dodacím listům, k dokumentaci, takže jsem se nemohl v této věci účinně bránit a došlo k totálnímu dominovému efektu, jo? Protože vy nemáte doklady, jo? Když se obrátíte na policii, přístavní ulici, tak vám řeknou, že zkrátka nebyli schopní mi říct, kde jsou doklady, jo? Který sebral pan Beneš, jo? Co evidentně, to je prokazatelný. Takže já jsem byl bez dokladů, bez možností jakýkoliv obrany. Jo? Takže takhle já jsem vlastně došel k těmto takzvaným dluhům. Jinak tedy v některých médiích se objevilo, že jste se dostal do dalších exekucí, protože jste neplatil faktury, kde teda vycházeli z toho, co jsem jim řekl já na tiskové konferenci, ovšem já jsem jim toho řekl víc, já jsem jim řekl, že jste neplatil faktury, protože jste prostě se dostal do dluhové platební neschopnosti, do druhotní platební neschopnosti, tím, že vám bylo ukradeno zboží, no, tak jste za některý z toho nemohl zaplatit a to oni už tedy nenapsali. No, takže vlastně, současně nevím, máte kolik, asi 12 exekucí a vlastně všechny jsou, dá se říct takhle, buď to přímo podvodní, anebo určitě to vzniklo vinou toho pana Beneše. Ano, určitě a hlavně tam byla naprostá převaha majetku, že jo? Tam bylo skutečně přes 1 700 000 tom zboží. To znamená, že já jsem se skutečně, jak správně říkáte, dostal do druhotné platební neschopnosti a tím... Takže jsem se dostal do druhotné platební neschopnosti a tím pádem jsem logicky nebyl schopen splácet některé závazky. Takže pokud to média takhle otiskuje nedostatečně, tak to je opravdu teda fatální chyba. No a jak to tedy pokračovalo dál? Ty vaše exekuce, přišel jste kvůli ním předpokládám na nějakou tu nemovitost? Ano, pochopitelně přišel jsem časem tedy o tu nemovitost tedy v Líbeznici a přitom jsem v podstatě o tom ani nevěděl, protože mi soustavně v domě jsou vykrádány schránky, protože když přišla do našeho bytového družstva, si koupila byt nová paní magistra Nemanská, a vzhledem k tomu, že je právník a zjistila teda, že mám tyto určité problémy, že je tam teda tento problém, no tak z toho hned hodlala využít a učinila jednoduchou věc, že v podstatě bez to v době, kdy ještě nebyla vyrovnána pohledávka mezi Lidovým bytovým družstvem Praha 7 a mnou, to znamená těch údajných dubiozních 300 tisíc vůči mým 1 700 000 plus cca 200 tisíc inventář, tak ona sama nabídla LBD Praha 7 a vyplatila můj členský podíl a zbavila mě členství v družstvu. A tady se teda jedná o jiné družstvo než to LBD. Ano, tohleto je družstvo Jaro, kde jsem v tom bytě, že to byl můj družstevní byt.
Jo? Takže ona, když zjistila tuto situaci, tak toho zneužila a v této době, kdy nebylo vyrovnáno, ještě nebyla vyrovnána pohledávka, tak vyrovnala tedy peníze s bytovým družstvem na Praze 7 a zbavila mě členství družstva a stanovila mi tržní nájem. A nevíte, kolik peníze tady šlo to? Družstevní podíl byl směšný, ten byl asi 40 tisíc. A přitom reálná tržní hodnota toho bytu byla daleko vyšší. Pochopitelně paní magistra Nemanská si ten samý byt, který já jsem měl, tak si koupila na patře ten samý byt vedle sebe a mám i kupní smlouvu, že jo, ofocenou, ten byt koupila za 3 miliony 300 tisíc. A zkoušel jste se proti tomu nějak bránit právními prostředky jako žalobama nebo trestními oznámeními? Nemohl jsem se už bránit, protože za prvé doktor Stome byl již dost starý, byl hodně nemocný, byl mnohokrát i hospitalizován. To znamená, že já jsem vlastně byl zbaven účinné právní pomoci. Takže díky tomu, že jsem byl připraven o finanční prostředky, že, protože doktorovi Stomovi jsem ze začátku, když jsem ještě měl nějaké finanční prostředky, tak jsem mu zaplatil dopředu nějakou částku en bloc a on v podstatě poté, z toho, že jsme k sobě měli nějakou vzájemnou náklonnost, pracoval v podstatě pro mě zadarmo, až tedy do stavu, kdy už nebyl schopen taky vzhledem k stáří a nemoci pochopitelně všechny věci asi správně právně zvládat a odpovídat na němu soudu. A když jste teda, když by nebyl schopný vás zastupovat z důvodu svého zdravotního stavu, tak na to, abyste si našel tehdy jiného právního zástupce, jste peníze neměl? Pochopitelně už na to jsem neměl, abych... A zkoušel jste požádat soud o přidělení advokáta ex officio? Ano, pochopitelně. Jakmile se objevily žaloby z bytového družstva Jara na ten můj družstevní byt, který evidentně se paní magistra Nemanská snažila zmocnit, tak pochopitelně jsem u soudu, a to nejednou, ale opakovaně, jsem žádal soud o přidělení právního zástupce. Bylo mi vždy ve všech případech, jak nakonec pane doktore víte z dokumentace, bylo mi odmítnuto. Dával jsem žádost i na advokátní komoru do Brna a tam jsem bohužel zjistil, že asi tam ty linky jsou spojené, tam ten vzájemný vztah asi nějak funguje, protože mě třeba v jednom případě přišlo z Brna dva dny po soudním jednání, přesně dva dny po soudním jednání odpověď, že mi nemohou poskytnout právního zástupce, protože se jim zdá, že jsem špatně, nedostatečně vyplnil ten dotazník o poměrech. Což naprosto odmítám. Takže já jsem v podstatě byl vydán naprosto bez jakéhokoliv právního pomoci. A jinak ještě trochu odbočíme a zvolil bych si trochu spekulovat. Myslíte, že to vedení toho bytového družstva Jaro postupovalo nějak v součinnosti s tím bytovým družstvem Praha 7, anebo že jenom využili situace? Takhle součinnost tam určitě nějaká musela být. Jestliže oni částku přijali, bytové družstvo Praha 7, když jim teda bytové družstvo Praha 7 částku nabídlo, tak pravděpodobně ano. A přitom já jsem doporučeným dopisem v té době, že jo, když tuto činnost podle mě naprosto v rozporu s právem paní magistra Nemanská udělala, tak jsem doporučeným dopisem napsal, že v současné době neustále probíhají procesní řízení ve věci vyrovnání pohledávky. To znamená, věc v té době, kdy ona tuto činnost provedla, nebyla pravomocně ukončena. Což není dodnes. A co se týká teda u soudu, jak vám k vašemu, už jsme slyšeli, že policie vám odmítala pomoc, jak se k vám chovali soudy, kromě toho, že vám odmítli předělit právního zástupce?
No, policie se ke mně chovala, myslíte v tom případu teda toho vyklizení? No, no ne, to k tomu se tebe dostaneme. Ne, myslím vyklizení ty provozovny na té Praze 7. Jo. No, pochopitelně odmítali jakoukoliv pomoc, odmítali mi dokonce sdělit, kde je uskladněno moje zboží. Já jsem chtěl vědět, kde uskladněli zboží. A to už jsme probírali, já jsem se ptal, jestli u soudu to bylo podobné, nebo jestli někteří soudci se vám snažili pomoct, anebo jestli to tam bylo... Ne, jako vůbec tady jako v tomhle tom vůbec nedošlo k soudu. Tady protože my jsme s doktorem Stomem, v podstatě oni udělali pravomocní rozsudky, že jo, ohledně toho, ale my jsme doktor Stone v podstatě ex post, že jo, vymyslel teda, že je nutno teda proběhly nějaké lhůty, udělat teda ten vzájemný zápočet té pohledávky. Jo, asi v tomto směru, protože v té době jsem se nemohl účinně bránit, jak už jsem předtím řekl, protože sestra měla obavu o zdraví svý a svých dětí. Tak jsem říkal, ožili 1 700 000, jo, a tě klid. No a bohužel klid nebyl, že jo, a pokračovalo to dál tím způsobem. Takže tedy výsledkem bylo, že jste v exekucích přišel jak o ten dům o Prahy, tak o ten družstevní byt v Praze. Ano. A bydlel jste tam dál. A, ano. To jste tam platil nájem, nebo jak? Takhle. Udělal přesně to ukončení když jsem byl tedy vyloučen z družstva, bylo přesně, když jsem splatil anuitu, to znamená anuita byla nulová. Já jsem řádně předtím platil nájem a řádně jsem splatil anuitu. A hodlal jsem tedy požádat soud, aby povolil, že byt prodám a z daného výtěžku tedy pokryju i neprávem vedené dluhy. A tím bude věc vyřešená, že jo? A paní Nemácká mě předběhla právě v tom, že zkrátka se vyrovnala s tím družstvem. Tak to by se dalo mimo jiné považovat i za poškozování, trestný čin poškozování věřitele, protože kromě vás byly podvedeny i ty věřitelé ostatní, který tím pádem nedostali. Ano, v podstatě se to dá... Ale policie to taky odmítala řešit. Ne, to bohužel ne. Já jsem neuzavřel jsem žádnou novou nájemní smlouvu na tržní nájem, protože jsem považoval, že neustále jsem si byl vědom toho, že musí platit můj původní členský podíl v družstvu. No a soud to teda dopad jak v této věci? Soud dopad v tomto věci je tak, že zkrátka bylo několik jednání, v nich jsem žádal pokaždé pochopitelně upřednění právního zástupce a měla to na starosti nejdřív nějak, tuším, doktorka Bašná a posléze tedy dlouho byla pauza, tak jsem se šel tedy zeptat na soud, jak věc vypadá. Kromě toho mi teda taky k několika jednáním jsem nenašel ve schránce tedy vyrozumění soudu, čímž jsem byl poškozen, protože pak proběhlo řízení beze mě, ale tak jsem se tedy dostavil na soud na Prahu 8 a žádal jsem tedy, jak to tedy vypadá s tímto případem. A bylo mi řečeno, že tedy doktorka Bašná byla někam dána, tuším, na stváž, a že věc přejímá magistr Novotný. Takže proběhlo jednání s magistrem Novotným. Magistr Novotný byl velice vstřícný, protože po prostudování materiálu zjistil to, co nakonec říkáte vy, pane doktore, že tedy není možný, že jo, provést tedy vystěhování zbytu a zbavit, jestliže není tady vyřízená ta vzájemná pohledávka. Jo? No, takže věc odročil. Ano, a mezi tím oni zamítl vlastně tuším. Oni se odvolali, jo? Protistrana se proti tomu rozsudku magistra Novotného odvolala. No a začalo nové řízení. No a v tom jaksi mezi tím pochopitelně tam byly další odvolací možnosti.
A já jsem zase přišel o svá práva, protože mi nebyl poskytnut dokonce, co už je fópa obrovský, mi nebylo poskytnuto ani možnost dovolání. Jo? Kde musí pochopitelně dovolání podat advokát. A přestože jsem jasně v těch dokumentech nakonec soudu to je, že jsem žádal, že nemohu provést sám dovolání, tedy, tak mi nebyl žádný advokát přidělen. Což už je, myslím, fatální porušování normálně nejenom právního systému, ale i řekl bych, i dalších obecných norem. A ještě bych se zeptal, proč vám nebyl přidělen, teda proč vám nebyl přidělen ten advokát, jak jsou, ani vám vlastně soudy zamítali žádosti o osvobození od soudních poplatků, třeba za odvolání, když jste nemajetnej, nebo máte nějaký příjmy stavní? Ne, nikoliv nemám a dokladoval jsem to vždy řádně vyplněným formulářem od soudu a dokonce jsem tedy žádal, ať mi soud teda řekne, jaký chce teda ještě další důkazy a materiály. No a vždycky bylo reagováno stejně, jak víte, ze spisu, opakovaně ne jednou, ale mnohokrát, mi bylo zamítáno i od odpuštění tedy soudních poplatků, což je naprosto fatální. Jo. Domnívám se, že tady skutečně pravděpodobně půjde o nějaké spřažení, protože pokud mohu čistě vzhledem k tomu, že jsem v obchodě přišel se spoustou lidí do styku, tak máte určitý takový amatérský psychologický vypozorování chování lidí. A doktor magistr Novotný při tom prvním jednání, kdy jasně zamítl teda ten návrh toho bytového družstva Jaro o zbavení mě tedy bytu, tak jedno naprosto správně a pragmaticky, protože pohledávka nebyla vyřešena, ale při druhém jednání, pak následně po tom odvolání jejich, jsem viděl, že se diametrálně změnilo jeho chování. Jo, třeba zástupce protistrany s ním jednal, s tím soudcem, s prominutím, jako když on velí jemu. Tam třeba byla scéna u soudu, kdy aniž by obhájce tedy té protistrany, byl to muž, z začátku tam obhajovala i žena, tak normálně aniž by vstál, tak takhle žoviálně normálně proti soudci, tak už to udělejte, už to ukončete. A on se takhle k němu naklonil a říkal, no já nemůžu, ještě tam je ještě opravný prostředek. No tak to si člověk připadal fakt jak science. Jo? Tak takhle to tam probíhalo. Jo? No. To jako už ani nevstal, jak má vstát u soudu. Jo? A ještě se s ním takhle žoviálně mu přikazuje, jako, jak to, že nevynes ještě rozsudek. Ten první zastupce proti strany? Ano. To bylo teda na tom soudě Praha 8. Ano, to bylo na tom soudě Praha 8. A to je čistá pravda. Na to, ať to můžu přísahat na svůj život. Takhle to tam probíhalo. Jo? A zase opakovaně odmítání právníka ex opo, jo, a právní pomoci. Opakovaně odmítání prominutí soudních poplatků. Předpokládám, že jste, když ten soudce se choval takhle, podával stížnost na podjatost. Jak se k tomu postavil městský soud v Praze? Pochopitelně to odmítnul. Tak já jsem logicky z titulu, že mi nebyl přidělen právní zástupce, no tak jsem pochopitelně zkoušel všechny možnosti. Takže jsem podal pro podjatost u první tý Gabriely, tý první soudky, kterým to začalo, že jo, to byla ta Vašná. No a tam to vypadalo taky zajímavě. Jo. Já jsem žádal u všech těchto jednání o zvukový záznam. Nebylo mi vyhověno. Jo. Bylo mi vždycky řečeno, že v této místnosti není zvukový záznam. Takže tam třeba soudní líčení s paní magistrou Bašnovou vypadalo tak, že když jsem chtěl vylíčit, teda jak celá věc začala, jak to všechno, podstatu věci, tak mě asi po ani ne snad 3 minutách přerušila, jo. A říká, to je moc dlouhý, jako tohleto, napište mi to písemně, a skrečovala soudní řádku, jo.
A jinak, proč jsi to nahrával sám, to vám zakázat nemůžou? Já bohužel jsem v té době teda neměl na to, abych si tedy mohl takový přístroj koupit. Dobře, takže tedy jste byl podvodem připraven o svůj byt v hodnotě několika milionů. A 3,3 milionů minimálně a plus ještě k tomu bytu náleží, pardon pane rektore, k tomu bytu ještě náleží právo s využitím půdy, která je nad mým bytem, bývalým, že jo? Takže v podstatě se jedná o, řekněme, 3,4 skoro 5 milionů korun. Plus tedy dům s nulovou hodnotou, který teď byl prodán, že jo, za nějakou částku, kterou jsem se ještě nedozvěděl, protože jsem tu skutečnost zjistil až na katastru. A ve schránce jsem nenašel žádné písemnosti k tomu. Nakonec dobře víte, že jsem požádal, že vašeho kolegu magistra Petrova, že jo, kterému jsem sdělil tyhle ty věci, který podal teda oznámení o tom, že je důvěrné podezření, že jsou mi ze schránky vybírány důležité dopisy, protože když se rozdávaly klíče od schránky, tak jsem dostal klíč jeden. Pochybuju, že by ke schránkám byl jenom jeden klíč. Jo? Ale jo, takže je zajímavé, že důležité písemnosti, že jo, měl jsem štěstí, že jsem teda zachytil aspoň některé písemnosti, na které jste mohl reagovat vy nebo doktor, nebo magistr Petro. Jinak vy pokud nemáte internet, ne, ale... Ne, nemám chodil jste se občas dívat na soud Praha 8 na úřední desku, byly tam nějaké oznámení pro vás nebo nebyly? Ne, já jsem tam nic nenašel. No. Takže to je další věc, přesto nastala fikce doručení a takže vám byla způsobena škoda ten byt, pak ten dům, kolik tak mohl mít reálně hodnotu? Podle mě reálně minimálně 1 milion korun. Takže další milion a pak ještě 2 miliony, ovšem v cenách 90. let. Ano, ano. Takže to znamená, že jste dohromady v dnešních cenách přišel na nějaký, osmičku nějakou. Osm ještě, takže s úrokama ještě daleko víc. Ano, ano, pochopitelně, protože pohledávka nebyla dodnes vyrovnána. To znamená, vyrovnala se pouze paní magistra se členským podílem nějakých 40 tisíc s tím LBD Praha 7, že jo? A to, takže já jsem přišel v podstatě o nějakých 8 milionů korun. A hlavně také... A samozřejmě k tomu další ušel i zisk, že vám znemožnili podnikat. Ano, pochopitelně. S tím pochopitelně. To už propočítávám, to by se už pohybovalo u nějakých 15 milionů, možná i víc. Ano, no protože já jsem měl většinu kapitálu, logicky se měl zdražovat alkohol, no tak jsem logicky ho uložil do zboží. Jo. Takže tedy takhle jsem přišel o majetek a pak na vás dali žalobu a na vystěhování z bytu, kde vás zastupoval zpočátku magister Dimitar Petrov, později já za... advokátní kancelář Judr Milana Hulíka. A můžete nám říct, jak tam to probíhalo? Tam, dokud to bylo u soudu, probíhalo všechno standardně, nebo se tam taky děli takovéhle zvláštní věci jako předtím? No tak pochopitelně, že se tam děli zvláštní věci. Tam třeba magister Petro, když šel zkontrolovat do spisu, tak zjistil, že tam třeba nejsou očíslované spisy. A taky se vám ztrácely dopisy a... Pochopitelně, že jsem nezachytil všechny. Některý jsem zachytil, některý ne. No a když jste podal žádost do právního zástupce, tak pokud vím, vám ji zase zamítli. Ano, opět mi to zamítli. Pak vás zastupoval kolega Petrov, potom tedy se rozhodl, že se máte vystěhovat, ne? A vy jste podal odvolání. Jak to odvolání dopadlo? No pochopitelně můj neprospěch. Takže potom se podal, potom to už jsem vám napsal já. Ano, skrze vás dovolání. Dovolání bylo podáno z důvodu, že u toho soudu tedy byl porušován občanský soudní řád, že prostě tam docházelo k nezákonnostem v procesním i hmotným právu a došlo tam k porušování práva na spravedlivý proces zaručeného ústavou a listinou základních práv a svobod a
mezinárodníma smlouvama o lidských právech, které jsou taky součástí ústavního pořádku, ano. Jako například Mezinárodní pakt o hospodářských a sociálních právech z roku 76. A ústavní soud opakovaně rozhodl, že ochrana lidských práv, jako zejména toho práva na spravedlivý proces, že není záležitostí jenom ústavního soudu a jenom nejvyššího soudu, ale že je to záležitostí všech soudů, že každý soud, to znamená i okresní, i krajský, že, nebo tady v Praze obvodní a městský, že má povinnost vykládat zákony tak, aby nebyly porušovaný lidský práva účastníků řízení, což se ve vašem případě zjevně nedělo. Ano. Víte dobře, že třeba mi byla zamítnuta i při dovolání odpuštění tedy poplatku, což je fatální. No a takže v tom dovolání jsme dali žádost o odkladný účinek, protože dovolání nemá automaticky odkladný účinek. Ano. Tam se o to musí požádat. A nejvyšší soud dosud nerozhod. Nejvyšší soud je přetížený, tam to nějakou chvíli bude trvat. A mezi tím vám tady přišlo z exekutorského úřadu Praha 5, soudní exekutor Juraj Podkonický, vám přišlo oznámení, že vás budou vystěhovávat z bytu dne 2. listopadu. Ano. A teď bych mohl mluvit chvíli já, protože ano, tyto věci znám sám dobře, když jsem to psal. Proti tomuto jsme podali včas návrh na odklad exekuce. Není pravda, že to bylo podáno pozdě, protože tady ani žádný lhuty nejsou. Podali jsme to, kde jsme napsali, že se dá očekávat, že nejvyšší soud tu exekuci, tu vykonatelnost rozsudku odloží. Čímž nechceme předjímat, jak nejvyšší soud rozhodne definitivně. To jako to se těžko dá říct dopředu, ale to, že by výkon rozhodnutí vykonatelnost rozsudku odložil, to bylo docela pravděpodobné, protože pokud by neodložil a pan Novák by byl mezi ním vystěhovaný, tak už by vlastně pak neměl o čem rozhodovat, už by pak to rozhodnutí nejvyššího soudu mělo jenom takový akademický význam a vlastně žádný praktický význam by nemělo a to věříme, že by nejvyšší soud nepřipustil a protože to už není účelem dovolacího řízení, jsme přesvědčeni, že by tu vykonatelnost odložil, nebo respektive, že to ještě udělá, protože zatím rozhodnuto nebylo. A takže jsme tohoto napsali do návrhu na odklad exekuce, který pan Novák dones osobně na exekutorský úřad. Následně se stalo, že pro jistotu jsme to dali, ale jenom z opatrnosti i u druhé exekuce, která probíhá u téhož exekutorského úřadu. Mimochodem, u této druhé exekuce, u toho jsem já ještě nebyl, tam taky probíhaly nějaké nezákonnosti, jak vám vzali nějaký to auto, nebo jak to bylo? Ano, pochopitelně tam zkrátka dali exekuce na veškerá moje auta, která odtahly, a to mě zastupoval magistr Petrov, a my jsme ten požádal o výjimutí, tedy že alespoň jednoho vozidla z titulu, že mám určité zdravotní problémy, to znamená, že auto nutně potřebuji vzhledem k těmto zdravotním problémům. No a bylo ze strany exekutorského úřadu opět podle nás se zachoval v rozporu se zákonem, protože požadoval se pochopitelně nějaký zdravotní posudek. A vzhledem k tomu, že já nechodím k lékaři z toho titulu, abych získal nějaký invalidní nebo nějaký jiný bonus, takže jsem musel pochopitelně na veškerá vyšetření, ke kterým mě poslal obvodní lékař, aby teda se splnily nějaké ty atributy teda toho dokumentu. No a představte si, že třeba objednat k ortopedovi je třeba taky na 2 měsíce. Jo? A takže já jsem v podstatě, jak nakonec v exekutorském zákoně je, že ten dokument toho lékařského vysvědčení se může dodat ještě těsně před provedením exekuce. Jo?
Takže já jsem tam ten dokument doručil písemně proti teda podpisu, udělal se tam zápis teda o tom, že ona si to opotila, udělal se zápis. No a přesto byla druhý den, nebyl druhý den vyjmut ten jeden vůz tedy z té exekuce. Takže to bylo vyloženě záměr zase. A krom toho tedy další foupa nastalo, že byly zexekuovány i dva automobily, které mě vůbec nepatřily, ale byly mi pouze zapůjčeny k tomu, abych si tam mohl uskladnit věci na soukromém pozemku. Jinak tedy ty auta, pokud vím, ty měly minimální hodnotu, ne? Ano, pochopitelně auta měly minimální hodnotu, takže já v tom vidím i záměr vyloženě škodit. Jo, to znamená, to tam nemohlo být tam podle mě, jak si výkon exekuce přesáhl, hodnota výkonu exekuce přesáhla hodnotu těch vozidel. Takže tam byl vyloženě účel škodit. No a vraťme se teda k této exekuci na vyklizení bytu. Takže my jsme tady podali několik dní předtím, než měla být exekuce, jsme podali ten návrh na její odklad do doby, než rozhodne nejvyšší soud. A podle paragrafu 54 exekučního řádu, pokud je podán takovýto návrh, tak exekutor o něm rozhodne, a to tak, že buď tomu vyhoví, anebo ho zamítne, a v případě, že ho zamítne, tak to předloží soudu, obvodnímu soudu podle místa bydliště dlužníka, který rozhodne bez zbytečného odkladu nejpozději do 15 dnů. A to je paragraf 54 odstavec 7 exekučního řádu a je tam také v tomto paragrafu, že do doby vydání rozhodnutí exekutor nečiní žádné další úkony směřující k provedení exekuce. A toto exekutorský úřad pro právo 5 nerespektoval, protože jednak to soudu nepředal podle toho paragrafu 54 odstavec 7 a museli jsme do soudu předat vlastně my, když jsme až následně podali odvolání, ale tady není třeba podávat odvolání, tady ten exekutor automaticky sám to má předat soudu a to u doktora Podkonického nerespektovali. A druhá věc, co se týká toho, že do doby rozhodnutí nečiní žádný úkony, ani to nerespektovali, a nebo respektive takhle, oni ten zákon vykládají jinak, na to jsme se jich byli zeptat a oni nám řekli, že do doby vydání rozhodnutí znamená do doby, než rozhodne exekutor. Ne do doby, než proti jeho rozhodnutí rozhodne soud o opravném prostředku. Tento výklad, i když je pravda, že to v zákoně není napsaný úplně doslovně, ale zcela logicky je zde výklad, že do doby vydání rozhodnutí znamená do doby vydání rozhodnutí soudu, nikoliv do doby vydání rozhodnutí exekutora, protože to se dá vyložit jak z textu zákona, protože odvolání obecně vždycky má odkladný účinek s výjimkou případu, kdy to zákon vylučuje, třeba dejme tomu ústavní stížnost nemá odkladný účinek, ale obecně odvolání má odkladný účinek, pokud to zákon nevylučuje, a takže logicky tedy je tady odkladný účinek každého rozhodnutí soudu. A druhá věc je, že když už exekutor, když budou to vykládat tak, jak to vykládají u doktora Podkonického, tak když exekutor provede exekuci a pak o tom bude dál soud rozhodovat, tak o čem vlastně ten soud má rozhodovat, když už exekuce je provedená, když už ten dlužník třeba je vystěhovaný z bytu, nebo když už jeho věci jsou mu třeba prodaný, když to by se nestihlo takhle rychle. To je přece naprosto protismyslný, to je proti účelu toho odvolacího řízení. Proto z textu zákona i z logiky, ze smyslu zákona jednoznačně vyplývá, že odkladný účinek je až do rozhodnutí soudu, nikoliv jenom do rozhodnutí exekutora. Nicméně oni to vyložili zákon takhle, o čem už bude muset rozhodnout soud, a věřím, že tohle se nám podaří dotáhnout v případě potřeby až k ústavnímu soudu, a věřím, že nám dají soudy za pravdu, protože takovýto výklad zákona je prostě naprosto nesmyslný, a
a prostě v rozporu s ústavním pořádkem a s dobrými mravy. Takže oni tady řekli, že už je to zamítnutý, ale ještě je důležité zmínit, kdy to zamítli. Oni to zamítli 2.11. A zaslali to do datové schránky naší advokátní kanceláře v 9:30 ráno. A v 10:30 přišli k panu Novákovi provádět exekuci. Takže za 2 hodiny, což jako se dá pokládat za účelový jednání, aby prostě nebylo možné za tu dobu stihnout podat žádný odvolání. To jako za 2 hodiny není možné a zákon samozřejmě na to odvolání dává 15 dnů, takže tuto zůze podezření, že se jednalo o účelové jednání, jak prostě zamezit možnosti podání odvolání. A poté tedy přišli k vám do bytu, toho jsem já nebyl, takže zase vydal slovo vám, jak to tam probíhalo. No, tam to probíhalo tedy tak, že někdo zaklepal na dveře, cirka, já nevím, po 10. hodině, mohlo být 10:45, a já se ptám, kdo je, a nikdo neodpověděl. A za chvíli se začal ozvat vrtání teda zámku, dveří, a já jsem tedy... A já jsem tedy logicky vytočil linku 158 a žádal jsem tedy policii, že mi tady někdo vrtá teda zámek u bytu a aby mi poslala teda na místo hlídku. Takže trvalo to šívanou dobu, nikdo se neozýval, že jo, a mezi tím tedy začal nějaký člověk, kterého jsem neviděl, že jo, začal teda páčit dveře. No, tak já jsem mezi, když začal vrtat ty dveře, že jo, nebo tak jsem tam, protože jsem sběratel, sbírám spoustu věcí, jak jsem tam měl v banánových krabicích nějaké věci, takže jsem nastavil před ty dveře jako bariéru, jsem nastavil řadu banánových krabic s věcmi, aby se tam jim tak lehce nikdo nedostal. A opakovaně jsem tedy volal policii, že mám obavu, že jo, a že tedy tady může dojít nějaké trestné činnosti, načež mi policistka na lince 158 asi dvakrát zavěsila, musel jsem opakovaně volat, jo, že zkrátka chovali se naprosto neprofesionálně. No, tak posléze teda, když jsem to ještě urgoval, že jo, tak že tam policisté jsou za dveřmi, již mi bylo řečeno. No, ale oni se vůbec neozvali, ani se nepředstavili. Já jsem nevěděl, kdo skutečně za těmi dveřmi je. Jo. Takže poté jsem tedy volal právní zástupce, že jo, tady pana doktora Naxeru a magistra Petrova. No a protože oba byli někde na vzdálených místech, že jo, nebyli přímo tedy v dosahu, tak jedině pan Petrov snad byl nejblíže, tak že tedy dorazí na místo. No a mezi tím se tedy začali teda tam neustále vlamovat, že jo, a já jsem se tedy ptal, jestli je to skutečně policie, to já jsem ji pořád neviděl. Tak jsem se ptal, jestli je to policie, a upozornil jsem je na to, že tedy pokud dovolují toto jednání, takže se dopouštějí v podstatě zneužití pravomoci veřejného činitele a podporují trestnou činnost, protože mi bylo řečeno mými právními zástupci, že jestliže se jedná o exekuci, že byly podány řádně všechny opravné prostředky o pozastavení exekuce. Jo? No, takže situace byla bezvýchodná, protože se neustále dobývali, že jo? Tak já jsem říkal, zastavte tuto činnost a počkejte na mého právního zástupce, aby se věc vyřešila. No. Takže na to oni vůbec nereagovali, tak jim říkám, podívejte se, jestliže se někdo nezákonně mi tady bude porušovat domovní svobodu, tak já mám právo se účinně bránit a třeba i střelnou zbraní. No a oni to vyhodnotili, jakože jim vyhrožuju, jo, a že zavolají tedy zásahovou jednotku. Tak já, protože že jo, volal jsem opakovaně magistru Petrovovi a ten říkal, že je na cestě, ale že nedorazí jen tak hned brzy, tak mě šlo o čas.
Takže já jsem se snažil pochopitelně zdržovat tu situaci co nejdéle. Jo? Takže jsem říkal těm lidem za dveřmi, které jsem neviděl pořád. Jo? Neviděl jsem, jestli jsou to skutečně policisté, nebo jestli jsou to exekutoři, jo? Nebo kdo to je. Tak jsem říkal, zavolejte mi policejního psychologa. Jo? A to vyloženě s tím, abych zdržel tadyhle tu situaci, než dorazí právní zástupce. No, takže za dveřmi se za, já nevím, jakou dobu, to bych teď nejsem schopen učit, tak se ozval nějaký ženský hlas a říkal, že tuším policejní vyjednavač nebo něco takového, že jo. No a začala takový ty řeči, že jo, různý, no tak jsem si ji snažil jako odpovídat a natahovat neustále čas, jo. No a mezi tím teda už jsem se domluvil telefonicky, že magistr Petrov je na místě u mě před domem. A tak říkám teda těm lidem, což měli být údajně policisté a vyjednavač, tak jim říkám, prosím vás, dole běžte odevřít, tedy dole stojí magistr Petrov a potřebujeme spolu mluvit. Jo? No, načež oni odmítli tam magistra Petrova nahoru ke mně, ke dveřím pustit. Jo? No, což je podle mě naprosto fopá, že jo? Pak jsem tuším volal s vámi, že jo? A vy jste teda měl ten spásný nápad, že jo, přivolat média. Jo? Takže se vám podařilo teda přivolat tam teda nějaký média. Mezi tím, jak jsem se později teda až ex post dozvěděl, tak teda, když nepustili magistra Petrova, tedy nahoru ke mně, tak se snažil teda vyjednávat magistr Petrov s exekutorem. Že on tam nebyl vůbec za dveřma? Já jsem myslel, že jo? Ne, nebyl. Mě tam nepustili. Já jsem se opakovaně ptal, jako aby ho pustili do toho, a oni řekli, že ho nemůžou pustit. To není pravda, pokud jste ho označili jako svého zmocněnce, tak měli povinnost jednat s ním. Občan má právo při jakýmkoliv jednání s policií mít u sebe právního zástupce. Víte, já jsem jasně řekl, že je to můj právní zástupce a že chci teda, aby ho pustili nahoru. Takže to je další porušení normálně ze strany policie, protože ona nepustila teda člověka, kterého jsem jasně označil a ještě provokovali, tak kde máte toho právního zástupce, jak to, že tady ještě není. Jo, a podobnými takovými řečmi. A když přišel, tak s ním odmítali jednat. Ano. A když přišli, tak ho vůbec nepustili nahoru, aby jsme mohli jednat. Takže takhle to probíhalo, no a celý to bylo, o tom, že jsem tam furt slyšel za dveřma takový hlasy, jako tady budeme tvrdnout, jo, tohleto, jako, to znamená, že ti, kteří asi byli policisté, a je neviděl, že jo, protože ty dveře byly polovylomený, ale vidět ve nebylo, jo, bylo jako... Mě tvrdil ten velitel zásahu, když jsem si mluvil po telefonu, že s ním jedná. S kým? S magistrem Petrovem. No dobře, ale... Tak on si jim jednal jenom po telefonu, no, to s tím musel jednat po telefonu. Jo. Jo, anebo nevím, takhle teď nevím, já jsem tam nebyl v té situaci, jestli jednal s velitelem zásahovky, anebo jestli jednal s policisty, anebo jestli jednal s někým ze stanice. Jo, to nevím. To jako nevím, jo. Ale takže jsem tam slyšel to šprblání, jako tady budeme stát, jak dlouho, že jo, plendovat a tohle, jo. No tak mám zkušenosti, bohužel, s policisty, když jsem od revoluce nahlásil asi 7 ukradených aut, že první, když tam přijdete, tak se vás snaží odradit, abyste cokoliv chtěl nahlašovat, to se stejně nenajde a to nemá smysl, že jo, a podobně. Takže v podstatě stejným způsobem se chovali i oni, protože je obtěžuje stát, tedy za dveřmi, jo, když mohli teda někde ležet na služebně, nebo jak jsem taky býval svědkem, když jsem jezdil třeba mezi Dolními Chabry, to je pro ilustraci, a mezi Starými Ďáblicemi, tak tam pravidelně lidi si je i natočili, a myslím, že to bylo i v nějakých novinách, tak tam pravidelně na té spojce, že je odlehlej kravín, a tam oni si zaparkovali auto a normálně tam chrápali v autě, jo, policejní hlídka, jo.
nakonec je tam teda někdo vyfotografoval při tom a dal je pak do novinu. Takže bohužel v tomhle tom státě máte dobrý policisty, ale spoustu špatných policistů, který všechno obtěžuje. Jo, abych to neházel na jednu hromadu, tak musím vyzdvihnout teda, že když jsem byl posléze propuštěn tedy z psychiatrické léčebny, tak třeba na obvodním oddělení u nás tedy v Kobylisích jako se chovali velice slušně a měl jsem vybitý mobil a ochotně mi sehnali kabel, že jo, mini USB od jejich kamery, že jo, a dobili by mobil přes počítač, jo, takže nemůžu házet všechny do jednoho pytle, jo, jsou i slušní policisté, kteří mají nějakou kulturu, ale abych se teda vrátil k té věci, jak to dál pokračovalo, no, a tak, a nevím přesně časově, jak to dlouho trvalo, to jsem se na hodinky nedíval, no, a najednou se ozvalo, že jo, policie České republiky otevřete, jo, jo, otevřete, jo, ta, jo, a já jsem a bouchání šílení na to, že jo, takže jsem usoudil, že to asi bude zásahová jednotka, že jo, dívají takový rámus, no, a říkám, moment, počkejte chvíli, já tam mám naskládaný krabice, že jo, proti vniknutí, já je musím odstranit, jo, bude to chvilku trvat, jo, no a oni toho vůbec nedbali, opřeli se do těch dveří, vyrazili ty dveře, že jo, spodem je vyndali, že jo, a tím pádem se dostali dovnitř, že jo, to znamená, už jsem viděl, teprve teď jsem viděl skutečné policisty, že jo, v helmách, ochranných, neprůstřelných vestách, že jo, a dejte ruce, ať je vidíme. No tak pochopitelně asi ve svém věku se nebudu prát se zásahovou jednotkou nebo podobně. No tak jsem jim logicky jsem ukázal ruce, že jo, aby na ně viděli a říkám, mám jenom tady, jak vidíte, mobilní telefon v ruce. Jo. A načež oni, jo, ještě před, abych to upřesnil, ještě před tímhletím vyzváním, tou škvírou, jak bourali ty dveře, tak hodili oslepující granát. No. Já říkám, neblázněte, jsou tady zvířata, jo, protože tam máme kočky a chudinky kočky dostali amok normálně, že, protože to jednak osleplo a jednak hrozná rána. No a oni hodili ten oslepující granát přímo mě proti obličeji, takže já od té doby špatně slyším. A varovali vás nějak, že budou takovýhle donucovací prostředky? Ne. Rovnou nevarovali, že budou něco házet. No ne, tak oni nemusí říct co, ale ne, musí varovat, že ne, budou použít ty donucovací prostředky. Ne, to vůbec nevarovali, jenom policie otevřete. A já jim na to říkám, moment, počkejte chvilku, já musím ty krabice dát z cesty, abych mohl odevřít. Jo, abyste se dostali k tomu. Ne. Oni tou škvírou rovnou proti mě hodili ten oslepující granát. Že jo, zároveň teda s detonací pochopitelně, přičemž že jo, mě to oslepilo jedna, to je jedna věc, ale hlavně od té doby špatně slyším, hůř, a hlavně hůčí mi v uších. Jo? A jako když spolu nebudeme mluvit, že jo, tak já tam mám hůčení jako v podstatě pořád, jako takový, jo? A když třeba si krknu, nebo tak se mi pozve ještě echo. Jako, jo, jako taková, no hrozně nepříjemný pocit, jo, jako asi všichni víte, co je Menier, že jo, s tím trpěl Van Gogh, že měl neustálý pískání v uších, takže on si to ucho neuříst z toho titulu, že by byl magor umělec, ale z toho titulu, že měl Menierovu chorobu, že trpěl tím, jo, takže já v podstatě teď od té doby mám takový pískání různý frekvence, mi zvučí v jednom nebo v druhém uchu. Jo? No. Takže pak teda následovalo to, co jsem říkal před chvílí, že jsem teda, mi řekl, ukažte ruce, že já jsem pochopitelně nebudu se práce zásahovou jednotku, jo? Tak jim ukázal ruce a ten jeden řekl, nehýbejte se, jo? A v tu chvíli, kdy mi řekl, nehýbejte se, po mně vystřelili z TASRu, jo? Což je docela pěkný zážitek, jo? Protože to vás semře normálně, to cítíte pál obrovský, že? Nebo tak a skroutíte se. Jo? Načiž teda vyletěl další, že jo? Který mi nasadil pouta,
pouta takovým způsobem, že jsem měl řadu teda hluboký záseky na rukou a násilím mě tahnul přes ty krabice, že jo, který se mezi tím zbortily, mě tahnul ven a já mu říkám, prosím vás, pomalu, jo, máte mě v poutech, jo, já mám zraněnou nohu z chalupy, že jo, že jsem se štouhl nějaký keř a nemůžu rychle. Jo? Znači, že on to absolutně to nerespektoval a hrubým způsobem mě tahnul k tomu východu. Jo? A já mu říkám, prosím vás, potřebuju si vzít, kde jsem měl, u vchodu jsem měl tašku, potřebuju si vzít občanský průkaz a potřebuju si vzít, měl jsem tam nějaký léky, měl jsem tam antibiotika ještě dobrat na tu ránu na té noze, že jo, který jsem tím pádem dobrat nemohl a měl jsem tam mast předepsanou na tu nohu. Říkám, potřebuju, byl jsem pouze ve spodním prádle, to znamená, říkám, potřebuju si vzít kalhoty a oblíknout se. Absolutní nezájem, jo, normálně mě nenechali teda vzít ani oblíknout, ani vzít doklady a v násilí mě tahnu za ty pouta ven. Jo. Můžu říct, že co vím, že jo, od lidí, kteří zažili Geheimeštá policaj, tak ani gestapo, jo, si neodvážilo a nechalo lidi normálně oblíknout, když je zatýkali. To samé i STB, pověstná v 50. letech, jo, lidi nervala ve spodním brávle a nechala je obléknout. Takže je to opravdu tragické, jestliže tadyhle 27 let po revoluci policie používá takovéto brutální metody a ještě proti seniorovi, že jo, který logicky nemůže být nebezpečný, že jo, já nevím, 4 nebo kolika lidem zásahové jednotky, kteří mají neprůstřelné přilby, neprůstřelné vesty a podobně, aby se chovali takovýmto brutálním způsobem. Jo? To je naprosté chlopa. Jinak bych si doplnil, že je to i porušení zákona o policii, kde se v paragrafu o donucovacích prostředcích, nemá smysl to číst celý, ale píše se tam, že donucovací prostředky vyjmenovaný, mezi kterými je i tento elektrický obušek neboli taser, se nesmí používat proti starým lidem, těhotným ženám, dětem do 15 let, anebo osobám zjevně nemocným. A tady pan Novák je starý a nemocný člověk a přesto to proti němu použili. A výjimka je, kdy se můžou použít jedině, kdyby tato osoba, byť třeba stará nemocná, útočila na policisty, napadala je. A oni by to použili vyloženě, kdyby šlo v sebeobranu. Ale to tady nebylo, když pan Novák ani neútočil a přesto použili tento prostředek, čímž byl porušen zákon o policii. A z tohoto důvodu budeme podávat stížnost na Generální inspekci bezpečnostních sborů. Můžete tedy pokračovat už pokud možná v rychlosti, no, jasně. Jak to bylo dál s odvozem do té psychiatrické léčebny? Ano, opětovně, já se snažím mluvit rychle. Takže dobrý. Takže mě hrubě táhli v poutek, že jo, veřejné pohoršení, to znamená, já jsem byl snížen na své důstojnosti, že jo, protože okolo bylo plno přihlížejících lidí a tahli mě tedy k sanitce, kde mě tedy naložili do sanitky a nejenom teda, že jsem žádal policisty, aby mi ty pouta sundali, ale oni mi tam dali ještě jedny pouta přes, jo. A to byly nějaký z místního oddělení, asi pravděpodobně ty, co jsem neviděl, co stály za těma dveřma, ale já jsem je neviděl, logicky do zásahu té jednotky. No a zdravotní bratr se mě pochopitelně snažil změřit tlak, jo. No a nemohl mě ho změřit, to znamená, že já jsem nebyl změřený tlakmi v sanice, protože on se mi říkal, sundejte mi ty pouta, aby mi mohl nasadit tu manžetu a dobře to změřit. Jo? Jako těžko se měří tlak, že jo? Když máma omotat manžetu, když máte ruce, na ruce pouta. Načež oni ho neuposlechli, nic, ani mě. Jo? Takže jsem byl, přestože mám vysoký tlak, jo?
o čemž vím tedy, tak mě nezměřeného normálně rovnou exportovali teda na tu psychiatrickou léčebnu, že jo. Načež tam za vyšetření vstupní bylo to, že přistoupil nějaký člověk, o kterém jsem se později dozvěděl, že to je psychiatr, vypadal spíš jak, měl na sobě nějakou červenou vestu, vypadal spíš jak, když uklízí chodníky někde. A ten se mě zeptal, jak se cítíte, a já říkám, no já se cítím dobře, jo, jako, a jestli vím, kde jsem, no tak říkám, tak jestli mě veze sanitka, tak pravděpodobně po brutálním zásahu policie jsem asi v nemocnici na Polovce. Znači, on mi sdělil, ne, jste na psychiatrii v Bohnicích. Jo? Takže to je skoro usměvné. A pak se mě ptal, tedy, jestli vím, kolikátýho je, že jo? A takový, a jestli mám děti, jo? No já mu říkám z legrace, no co já vím, možná mám někde nějaký, třeba o nich nevím, jako jo. Načež mi řekli, že abych si vystoupil, jako byl jsem přikurtován, že jo, až mě teda odkurtujou snad asi, nebo já jsem měl vystoupit s tím lahátkem, nebo co, a tak zkrátka, že jestli si vystoupil a půjdu sám, no já říkám, jak já můžu jít sám, když mě vytáhli neoblečenýho, bez jedné boty, já jsem měl jenom na jedné noze ponožku, na druhý jsem měl kroksy, akorát, jo, a takhle bych měl jít někam ke vchodu do pavilonu. Tak pak nakonec, že usoudili, že nehodlám takhle pochodovat, tak mě teda vzali, vysunuli z té sanitky s tím lehátkem, že jo, a dotlačili mě teda do vchodu té psychiatrické léčebny, no a už mě cpali rovnou dovnitř. Přičemž, že jo, tam seděli pacienti na chodbě, že jo, no, ty jaksi, měl jsem jejich podporu evidentně, to bylo vidět, zdvihnul jsem pouta, že jo, ukázal jsem, že jo, a to jako, nebudu říkat, co volali, že jo, jako, ale bylo evidentní, jsem měl jejich podporu. No, hned mě prdli na uzavřený oddělení, to znamená do uzavřený místnosti, rovnou na lůžko a kromě těch pout, jo, mě ještě rovnou přikurtovali, jo, takže normálně mě přikurtovali a přestože jsem měl ty zařezané pouta ještě tak. Tak teprve, když mě přikurtovali k té posteli, tak zkrátka mě teprve potom zkrátka mě odemkli ty pouta, že jo, a zmizeli ty policisti. No. A nastalo pak to, že jsem teda říkal tomu ošetřovateli, že není možný, že jo, já mám tady nohu takhle zraněnou a tohle, tak tu mi teda nějak převázali pak, ale že nemůžu takhle přece bejt, že mě to škrtí, mám tady rány normálně na rukou, že jo, aby mě rozvázali. No. A to trvalo minimálně hodinu, jo, kdy mě uvolnil jednu ruku. Teď říkám, potřebuju se taky vyčůrat normálně, teda, že jo, tak mi uvolněte aspoň jednu ruku. No. Až teprve večer mě odkurtovali, jakože jsem se vůbec mohl tedy posadit a natáhnout. Jo. No. A to už bez nás zkratě, tady jsme se bavili o tom, o justici a o... No, jasně. Tak to jenom v pár větách. No, dobře, ale tohle řekl bych dost podstatná věc, jako jak tam zacházejí s lidmi, že jo. Takže normálně vůbec teda nebyl žádný pohovor z začátku, jo, a že jsem tam na pozorování nebo tak, a snažili se mě hned dávat léky, jo, jako já říkám, no prosím vás, jako co, já žádný léky brát nebudu, že logicky, já žádný uklidňovací prášky a žádný psychotika rozhodně brát nebudu. Jo. No a podařilo se mi teda pak za nějakou dobu teda je přesvědčit, že teda si mohu, že mám nárok aspoň teda na jeden telefonát. No tak jsem se tady dovolal tedy panu doktorovi Naxerovi a magistru tomu, který mě v podstatě přišli zachránit, jo, protože jinak, kdyby nepřijeli, tak se tam do mě snažili cpát tyhle ty psychotika a různý léky, o kterých mi absolutně neřekli, k čemu jsou, ale viděl jsem, co mi řekli ty ostatní pacienti, že modrá vodička je něco jako Rohypno na utlumení a tam ta bílá tabletka je nějaký psychotikum. Jo? Dobrý, takže to pokračovalo tímto způsobem a
Ptal jsem se teda pak pana lékaře, že jo, který šel po chodbě, jak, že bych teda rád věděl, kdy budu propuštěn na tohle. A on mi řekl, no předepsali jsme vám nějaké léky. Já říkám, jak nějaké léky? Jaké konkrétní? Jako, na čiž jsem nedostal odpověď, trhnul hlavou a zmizel. Jo. Další den byl nějaký pohovor s dalším psychiatrem, který chtěl vědět, jako, jak to nastalo všechno a takový ty řeči, tak to se udělalo. Jo. A šok byl ten, teda, když jsem tam viděl, jak tam teda s těmi pacienty zacházejí. Když odmítne léky, vrhnou se na něj 4 zřízenci a dají mu ten lék injekčně, zalehnou ho a dají mu ho injekčně. Ale to bych teď šířil, abych to zkrátil ke své osobě. Takže posléze tedy přišel jeden doktor, psychiatr, nebudu ho radši jmenovat, protože bych mu provedl medvědí službu, který při vizitě mi řekl, že no, pane Novák, já si nemyslím, že byste blázen. Jo, a od té doby teda mě pak tedy na základě tohodle psychiatra mě dali z té uzavřené místnosti, kde si musíte, i když chcete na záchod, klepat a čekat, až přijde ošetřovatel a pustí vás na WC, jo, což je děsivé, jo, tak mě tedy dali na volný pokoj, kde jsem se tedy mohl pohybovat už po chodbě. Jo, tam už to teda bylo lepší. No, a ještě tam teda pozvali znalkyni, nezávislou znalkyni, která přišla, že jo, nějak hodně pozdě odpoledne jednoho dne a provedla se mu nějaký psychiatrický pohovor. No, a z jejího chování a rezime bylo zřejmé, že si taky nemyslí, že jsem blázen. Že jo, a to, co jsem jim tam řekl, jak tam probíhá, nebo tak zkrátka to rezime bylo v můj prospěch, protože další den při vizitě, že jo, poslední věc už, jo, řeknu takovou zajímavou perličku, že při poslední vizitě bylo asi, já nevím, 8 tuším psychiatrů a k tomu připojené 2 studentky, načež šly pokoj od pokoje v této nezměněné soustavě, se sestavě tedy. Načež u mě oddělili, to chápu, studentky, ale oddělili i několik stálých psychiatrů, kteří v tom chumu byli. Jo, což mi připadalo zajímavé. Jo. Asi tuším 3 takový ty hodně mladý, že jo, jak se oddělili a už tam šlo jenom nějaké asi silné jádro s paní primářkou. No a poslední věc zajímavou, tak paní primářka, že jo, se postavila proti mně, že jo, okolo v chumu byl ten dav těch bílých, nechci říct co. A paní primářka říká, jak se cítí, obvyklou psychiatrickou otázku zase, pane Nováku, jak se cítíte? No já říkám, no, než jste mě sem přivezli, tak jsem se cítil dobře. Tady se cítím přes nepohodlí stejně dobře. A doufám, že až se dostanu ven, že se budu cítit také dobře. Jo? Načež ona říká, jako, no a jako kolegu máte na pana Nová, no jo, a ona to zakončila, no, jako již se k tomu dobíráme, jako, jo. Míněno jako asi tím to propuštění, jo. A ona říká kolegům, a máte na pana Nováka někdo nějaký dotaz? Já říkám, no, hlejte se, tady pan doktor by mohl mít nějaký dotaz, ten, co mi řekl, že když jsem se ho ptal, že jo, když mi říkal, že mi dá nějaký léky, a když jsem se ho ptal, jak nějaký, že mi odpověděl, no, tak ten byl ticho jak zařezaný, jo. Jo, to bylo úplně pohled dolů a jediná, kdo se zmohla, byla teda ta doktorka, která si na mě chtěla udělat diagnózu, jo, s kterou jsem sepisoval nějaký psychiatrický jako pohovor a ta říká, no pane Novák, a když jste teda odmítal ty psychotika, proč jste odmítal i ty léky na vysoký tlak? Jako jo. No já říkám, no prosím vás, jako, když mi přinesete takhle malou, já nevím, ani ne 4 mm pilulečku bez obalu, můžu já vědět, co je to za konkrétní lék, jako, jo? Protože já jsem to odmítl, to je fakt, ale na to konto pochopitelně oni dostali strach, abych jim tam náhodou na ten vysoký tak nemůžel, což by měli problém. Tak zavolali tedy internistku z toho oddělení, což byla naprosto decentní dáma, cirka k 70 letům bych řekl spíš už jako,
A já jí to říkám, prosím vás, já nemůžu si vzít něco tady, když vidím, jak to tady probíhá okolo, abych si vzal nějakou bílou pilulečku, na který není nic napsáno, a nevím, že jo. Tak ona logicky mi usoudila, že mám pravdu. A říkala, tak hejte se, tak já vám teda zařídím, aby teda, že vám budou nosit celý balení a nerozbalený normálně, že jo, to, aby si vyloupnete, jo. Takže pak teda byli nasraný všichni, že jo, že mi museli teda ten lék na ten vysoký tlak nosit to tablíčko celý, já jsem si prohlídl, jestli je to neporušený, vyloupl jsem si pilulečku a bylo to takhle v pohodě, jo. No a abych se vrátil k té konci, už bude konec úplný, na té vizitě, tak já říkám, no podívejte se, jako vy byste si jako vzal nějakou pilulku, o které nic nevíte. Říkám, já chápu, pro vás jako je to, že pro mě je to opatrnost, jo, a pro vás je to paranoia, jo, ale pro mě je to jenom rozená opatrnost. A poslední věc, paní primářce, že jo, říkám, paní primářko, vy byste si ode mě, jako od neznámého člověka, vzala rozbalený bonbon? A ona říká, ne. No, a tím bych to asi skončil. Jo, je to spíš, můžu vám říct, že nakonec si myslím, že kdyby byl Forman ještě v dobrém režisérském věku, takže by klidně mohl podle tohohle natočit Přelet přes kukačí hnízdo dvojku. Obávám se, že od té jedničky se toho mnoho psychiatrii nezměnilo. Děkuji za pozornost, i když je to smutný osud bývalého úspěšného podnikatele. No tedy já bych ještě dodal, že po propuštění pana Nováka jsme byli na exekutorském úřadě, tam nám odmítli, přestože jsme podali řádně odvolání a nový návrh na odklad exekuce, tak nám odmítli předat klíče v odbytu, takže ty věci pana Nováka jsou pořád v bytě a on se k ním nemůže dostat. Budeme si tedy stěžovat na exekutorskou komoru ministerstvo spravedlnosti a samozřejmě běží ty žaloby u soudu a odvolání a jak budeme diváky nadále informovat, jak případ dopadne, tak bych vám chtěl poděkovat za pozornost.